Seniorská obálka se osvědčila. V Litoměřicích má na dveřích lednice připevněno více než 700 seniorů a další přibývají. Tiskopis, který obsahuje informace o tom, jakými nemocemi a alergiemi senior trpí, a jsou v něm také zaznamenané všechny léky, které aktuálně užívá, totiž prokazatelně zachraňuje životy. Zdravotníkům výrazně šetří čas. Tiskopis teď po vzoru Litoměřic nabízejí i další města v Ústeckém kraji, třeba Libochovice. Město Litoměřice bylo první město v Ústeckém kraji, které tuto obálku začalo vydávat. Celkem už je 700 zájemců nebo 700 držitelů této obálky a samozřejmě, jak se ta obálka šíří, lidé se o ní povídají, tak jsem i sám měl pár dotazů z jiných obcí, jestli by bylo možné, že by se tu obálku případně také zařídili. Takže ptali se na ní a to, že je zájem z jiných obcí, tak mě opravdu hodně těší. Používáme díky vedoucímu správního odboru panu Levimu a naší sociální pracovnici paní Procházkové, která s tímto nápadem přišla a rozvinula to do takové šíře, že samozřejmě i na radě města jsme s tím souhlasili, dá se říct, s nadšením a bylo to aplikováno. Nejprve jsme spustili určitý pilotní projekt u našich seniorů, které máme v bytovém domě v ulici Jeronýmova, kde můžu říct i z vlastní zkušenosti, kdy jsme zasahovali při zásahu u jedné z nájemnic a potřebovali jsme zjistit ty nejdůležitější parametry a díky seniorské obálce jsme vlastně dokázali pomoci té záchranné složce, té záchrance s tím, že věděli, jaká onemocnění akutní prodělává nebo chronická a hlavně jaké léky bere, aby případný zásah neublížil jatrogeně té klientce. Zájemci o seniorskou obálku si ji mohou vyzvednout v bezbariérové kanceláři Městského úřadu na Mírovém náměstí. Domů je mohou doručit také terénní pracovníci odboru sociálních věcí a zdravotnictví. Chystá se také zmenšená verze seniorské obálky, kterou mohou seniori nosit kamkoliv sebou. Připravujeme další akci, což je velice důležité, aby ty seniori to věděli. Připravujeme malé kartičky, v případě, že je mohou dát do kabelky, do peněženky, kdyby se ztratili ve městě, anebo přímo měli třeba nějakou zdravotní nepříznivou situaci ve městě.